Zvládneš to spravit? Spravit? Ne. Ale kletu to uschopním. Doplním palivo. Jestli někudy nevyteče. S jídlem se nehraje. Jak blízko chcete vysadit? Co tak u vstupních dveří? No, pro civilistu dost blízko, nemyslíš? Buď nás tam dovezeš a já ti snížím dluh o 100 let? Nebo? Nebo tě nechám tady na lávových polích a ty půjdeš pěšky jen se zvlhčovací vestou. Jedno lepší než druhý, že jo? Začínám usychat, šéfe. Dobře, a co když ti uberu z dluhu dalších 30 let? A můžete to aspoň urychlit? Chtěl bys to urychlit? Tak popadni řezák a helfni nám. No tak dobře. Nerad tu nechávám speeder jen tak, aby... Dělej, hejbni ploutví! No já už jdu. Jdeš s náma nebo co? Radši to risknu tady dole, díky. Fajn, až se tu vzedme láva, tak houkni, jo? My ti hodíme lano. Téda. Jo, Téda sedí. Dostaň se k ovládání reaktoru a vypust chlazení. My pohlídáme dveře. Já? Jo, ty. Já se bojím výšek a žáru. A lávy. A co takhle zamražení do karbonitu? Mazej tam! Nemají tu zábradlí. Mazej! Musíme se napíchnout do systému a zjistit, co tu kujou. A co ten reaktor? Dělej! S dovolením. Jo! Vyšlo to! Možná jsem to přechválil. To ušlo, co, Brcku? No nazdar. Trestanče 3-4-6-6-7. Máš 3 sekundy, aby ses podřídil novým pokynům. No jo, dobrá. Je přece slušnost říct chudáku vězni, kam ho chcete převést. To by mě zajímalo, co tam čistí. Zdá se, že Ridonil. Hodně nestálý a výbušný. Jo, trochu jako Mando, co? Pokouší se odpálit to Ridonium. Neříkej! Že jsi mě radši nenechal v base! Mayfelde, přidej, šlápni na to! Zrychlit nebyl zrovna nejlepší nápad! Ten červený? Ne, ten červený. Červený. Tak, dobře. A teď ten červený kabel připojíš tam, kde byl připojený ten modrý. Připojíš ten červený kabel tam, kde byl připojený ten modrý, ano? A hlavně je nespojuj. Tak, teď tam dej ten červený. Ne, ten modrý tam zpátky nedávej, zapoj tam místo něj ten červený a ten modrý. Ten modrý dej tam, kde byl ten červený. Ale dej pozor, mají opačný náboj. Takže je drž od sebe. Nesmí se dostat k sobě. Ne, k sobě ne.